Pozor, hlášení. Neznámá katastrofa zaplavila hlavní město Praha. Není bezpečné se procházet po ulicích. Československá lidová armáda byla plně mobilizována. Žádáme všechny občany Československé socialistické republiky, aby zůstali ve svých domovech. Nacházíme se ve stavu nejvyššího ohrožení od neznámého nepřítele. Nouzové vysílání bude dostupné na všech frekvencích. Vložte svou důvěru v sílu naší armády, která je jedinou nadějí v těchto těžkých časech. Jedinou záchranou naší socialistické vlasti. Pravda vítězí. Som hrál Hrot. Hrot je retro first person akce od českého developera z Pitihněva, kterou už jsem jednou na Tartarus Cast před Exodem prezentoval v její demo verzi, dostupné minulý rok. Oficiálně byla vypuštěna se svojí první epizodou 29. ledna 2021 a její zasazení je jasné. Opravdu depresivní rok 1986 v Praze v Československu, alespoň co se první epizody týče. V době, kdy svoboda slova neexistovala, stát měl kontrolu nad vším a po třech letech po sametové revoluci jsme bojovali o to, aby se tohleto už nikdy neopakovalo, všichni mohli jsme se svobodně vyjadřovat a vláda vůbec nemohla nás nijak omezovat a... Miau. O co tedy jde? Po Dasku, Boomer Shooteru, který jsem redaxoval, naposled pokračuju svoji pouť, svůj pilgrimage skrze Boomer Shootery vypuštěné nově, ale emulující doby konce 90. let a právě Hrot zde samozřejmě emuluje vizuálie prvního Quakea, okořeněného samozřejmě tou věčnou hnědou socialismu. A ptáte se asi, jak moc hnědá tato hra je? No, já vám to řeknu takhle. Já, barvoslepej člověk, vám můžu říct, že tato hra je velmi depresivně hnědá. V podstatě všechno je v této hře hnědé. Vaše bouchačky jsou hnědé, můj kabát je hnědý. A všechno, co je v záchodových místách, je taktéž hnědé. Ano, tohle je opravdový brown shooter. Ale dobře. Máme tady mechanicky první epizodu z několika plánovaných pro Pitihněvu Hrot. O co jde? No tak první, Kiss Me Gustav, což je samozřejmě reference na slavný polibek Gustava Husáka. Protože studená válka a politika řídí s Moskvou. Nám nabízí výlet na skutečná místa v Praze. Začínáme na metrostanici Kosmonautu, podíváme se na Vyšehrad a samozřejmě mauzoleum, kde je schovaný finální boss hry, kterýho vám samozřejmě spoilovat nebudu. Celá tahle staříčka v současném stavu může být dohráta za hodinu a 45 minut, když se nebudete nějak extra flákat, ale budete trošku hledat secrety, jako jsem hledal já. Takže je to velmi rychlé odpolední zahrání a zhodnocení tohle z toho počinu z českých luhů a hájů. Dále zde je samozřejmě ještě survival režim, kde na Vyšehradě si dáte boj proti neustále intenzifikujícím vlnám nepřátel, kteří samozřejmě nejsou zrovna ořezávátka a některými přijdou i trošku jít bullet sponge. Já za svoji hodinu a tři čtvrtě jsem Hrot dohrál na obtížnost dělomrt, což je druhá nejtěžší dostupná obtížnost hry. Můžete si taktéž nastavit takzvaný pistol start, co všichni důmaři určitě ocení, abyste začínali s čistým rejstříkem zbraní po každém levelu, protože ano, každý level má ty jádrové zbraně, které potřebujete pro vykonávání progresu hrou, dostupné všude možně, ať už součástí secretů nebo standardní progrese. Jinak je to boomer shooter se vším, co chcete. Máte zdraví, máte armor, nepřátelé mají pevné stanovená HPčka, lovíte klíče a jdete multilayerovaným level systémem, takže nyní je čas sdělit moje dojmy z první epizody Hrotu.
prvé řadě je třeba zmínit, že Hrot má overwhelmingly positive, což je nadměrně pozitivní reakce na Steamu. V době dělání tohoto Redaxu 98% ze 752 uživatelů hodnotí tuto hru kladně a všichni Boomershootři jsou samozřejmě spokojení a nadšení. V skutku i já jsem si hraní Hrotu na dělomrda užil. Každopádně je třeba zmínit, že oproti předchozí hraní Boomershooteru a tohle ta série Boomershooterů, na kterou jsem teďka vyrazil, určitě bude obsahovat vzájemné hodnocení těch her a vzhledem k tomu, že spousta lidí Dusk a Hrot porovnávají už jenom proto, že tam je srp jako zbraň, v Dusku máte dva srpy, v Hrotu jeden a kladivo máte u pasu, protože jste samozřejmě hrdý člen lidové milice, svojí pistolí vzor 52. Ano, všechny zbraně, co jsou zmíněny, jsou nějak spjatý s českou historií tady, o těch se budeme bavit potom. Tak samozřejmě i vizuálním stylem a hruba počtem polygonů jsou tyhle ty hry hodně podobný. Vizuálním stylem na základě Quake jedničky, to je všechno souhlasně, takže Dusk a Hrot. Nebudu chodit kolem horkých kaše, Dusk je superiorní hra vůči Hrotu. Samozřejmě už je kompletní, už je hotová a můžete si zahrát od začátku do konce. Na to více vám řekne minulý můj review, můj redax. Každopádně věci, ve kterých Dusk poráží Hrot a nemusel by, Hrot by v tom mohl být lepší, je ozvučení. Dle mého skromného názoru Hrotu chybí nějaký aktivní soundtrack, což je samozřejmě často rozpočtový problém, nebo na to prostě nejsou lidi, každopádně těžko se budete měřit se soundtrackem Andrew Halshalta v případě Dusku a ostatních dalších boomershooterů, který se na Tarku určitě objeví. Další problém je ovšem ozvučení zbraní. Ne, kosa není součástí Hrotu, ale každopádně byl bych velmi rád, kdyby v druhé epizodě se objevila kosa s bajonetem jako zbraň. Z pětihněvé, jestli vidíš tohle video, ideální. Ozvučení zbraní je ovšem v Hrotu velmi smutná věc. Tak smutná, že jsem si řekl, že pro svůj gameplay si to namoduju. Bohužel od mýho původního kritizování hry se tak nezměnilo a asi je to teda účelný, že z pětihněv tu hru chce mít takhle archaicky znějící, jenomže když si vzpomenete, jenom jak zní chain gun v Doomu, minigun ve skutečnosti jménem, a srovnáte si to se vzor 25 s pumpičkou ve Hrotu. Tak v Doomu ten chain gun prostě zní líp a to je špatný, to ozvučení tady je prostě nic moc. I ty nepřátelé poznáte málo kdy, o koho jde, jasně poznáte toho základního vojáka s plynovou maskou, poznáte i ty hazmat a tom bordel vojáky s brokovnicí sovětskou s nějakým Tozem nebo Bajkalem, ale vrtulník poznáte jak jede a dál je to takový no... Nevýrazný zvuky vám zabijou váš boomershooter, protože jestli si něco lidi pamatujou z Duke Nukema, z Quakea, z Dooma samozřejmě a Wolfensteina, tak je, že každý jeden enemy a každá jedna zbraň má specifický zvuk. Nemluvím o tom, že třeba v Doomu je to ošizený tím, že pistole a minigun mají stejný zvuk, ale minigun prostě střílí rychlíc, tak automaticky víte, když z dálky slyšíte někoho hrát tuhle tu hru, a to je důležitá poznámka, když se z dálky zaposloucháte do zvuku, tak dokážete tyhle ty jednotlivý boomershootery poznat podle jejich zvuku. V případě Hrotu to v podstatě nemáte šanci poznat. Nula. Dusk taky teďka už jsem schopný poznat na dálku, protože má spousta svých specifických zvuků, ale není to tak dobrý jako originální boomershootery. Hrot prostě zaostává v audio zpracování, ve vizuálním ne. Ten směr si vybral, hledá socialistická střílečka, která si dělá prdel ze socialismu z 86. roku, kdy se stala taková nenápadná nehoda na východě, která možná, nebo možná ne, ovlivnila to, co se děje v Praze, v tomhletom univerzu Hrotu. Tak, tady to máte. Audio je špatné. Upřímně, promiňte, sorry zpětihněvé, ale ozvučení té hry se mi vůbec nelíbí. Jediný, co tam má opravdu satisfaktující zvuk, je výstřel kulovýho blesku, což je BFG týhle tý hry, a výbuchy barelů. Jinak všechno ostatní je takový krončí, klinčí, krančo. Nic moc. Když uděláš blbě znějící brokovnici, tak si mě prostě nezískáš. Srovnejte si to s brokovnicí z Proteus, Boomer Shooter. Dusk, v obě brokovnice, tam jsou 1886 a i ten Coach Gun. Úžasný zvuk. Bohužel Hrot v tomhle tom zaostává a to mě hrozně mrzí, takže pojďme se bavit o trošičku pozitivnějších věcích na Hrotu. Věc, ve které jsme asi všichni, co sledujete toto video zaujatí, je zasazení téhleté hry, takže 86. rok, Praha, Československo pod komunistickou vládou, to je něco, co může každý tady referovat. A jestli hlavně něco dělá excelentně, tak je to navodění právě té zoufalé atmosféry totálně státem řízeného života. S tím, že venku se stala apokalypsa. Máme tady nemrtvý vojáky, vojáky s plynovou maskou, nemrtví psi, nemrtví koně s plynovou maskou, jako by utekli z Warhammeru 40k a Death Corps of Krieg. A tu na česky
popsaných věcí a českých referencí a je sranda sledovat zahraniční fanoušky Boomer Shooteru, co to hrajou a nemají nejmenší tušení, co to čtou, i když ve hře je samozřejmě lokalizace anglická, ale já vzhledem k zachování autentičnosti jsem hru nechal v češtině, což dělá málo kdy, tak si to ceňte, ale jako když je hra původem z Čech, tak je jasný, že to tak nechám. Celá hra je prošpikovaná easter eggy, který pravděpodobně Čech, který nezná vlastně historii, nepochopí a někdo úplně mimo Československo nepochopí už úplně vůbec, takže jsou tady reference samozřejmě na Gustava Husáka, na Klementa Gottwalda, na Gorbačeva, na stravování, jsou tady Avie, MBčka starý, auta, kterýma jsme kdysi jezdívali. Jsou tady takový klasický garáže naše a samozřejmě mechanika hry, kde jsou zbraně, doslova husický hákovnice. Jo, je to jedna ze zbraní, je tady jako mým husická hákovnice, ke zbraní se potom dostanem. Tak to Čecha samozřejmě zahřeje s tím, že jeden z nepřátel je MI-17 česká. I když těžko říct, on ten základní voják, co tady vypadá, že má spíš kalach než 58, možná zase nadešlo k další přátelské výpomoci, jestli mi rozumíte. Tak v rotu máme samozřejmě tunu referencí. A co level design? V podstatě se mi líbí až na pár detailů, který v podstatě dělají velký bordel z toho, že musíte dělat ten key hunting a ve hře je zadaná mechanika právě těch powerboxů, který jsou někdy poschovávaný tak špatně, že nemáte šanci se podívat, kam jak dál progresovat tím levelem. Což znamená, že budete ztrácet, nevím, 5, 6, 10 minut v pozdějších levelech jenom tím, že scháníte možnost, jak odemknout ten railing, kde si myslíte, že to je v podstatě jenom nějaká blokace, nějaký skript, co musíte spustit, ale ve skutečnosti zpětně hněv tam někde v tom levelu umístil powerbox, doslova trafoskříň a mechanika hry je to jistě. I když vám to v prvním levelu v rámci tutorialu řekne, abyste to vyhledávali, tak na to velmi rychle zapomenete, protože hra se k tomu vrátí třeba až po půl a tři čtvrtě hodině, kdy na vás valí reference 86. roku v Praze a vy se tomu budete vesele smát a pak se v tom vesele ztratíte. Tož jsme pochválili level design, který je v podstatě zpomalený jenom tím klasickým boomershooterským key huntingem a hledání těch pojistných krabic, ale to je v podstatě všechno. Hra vás nezdrží na moc a, jak jsem říkal, za hodinu a tři čtvrtě dohrát celou epizodu, to je v takový konstantě hraní klasických boomershooterů, takže pojďme se podívat na zbraně. Už máme dost možná už plný komplement zbraní, takže kosy se asi nedočkáme, nicméně co není může být, tak se pojďme pobavit, o čem to je. Vaše startující zbraň není bajonet k ZOR 58, ale SRP, protože si musíme hrát na socialism. Je to základní melee zbraň a odsaď právě chodí všechny ty reference na DASK, kde právě váš charakter Intruder v DASKu má SRPy 2, tady máte jeden. Použil jsem ho párkrát ve hře, jinak nijak extra efektivní není. Protože nepřátelé nejdou víceméně stunlocknout pořádně s tím serpem, takže je dost možný, že dostanete melee damage a na dělo mrda můžete umřít velmi rychle, když se nevyhýbáte projektorům. Mimochodem, žádný z nepřátel není hitscan, takže váš skill je tady důležitý při vyhýbání se střelám. Dále to máme pistole Vzor 52, klasická česká kopie ruských pistolí, 17-raný zásobník, na tlačítku 2 jí máte a když zmáčknete dvojku během střílení, tak uděláte přebití, jo? Jinak to funguje jako Duke Nukemářská pistole, to znamená, že po dostřílení zásobníku jehož kapacitu nevidíte ve hře, tak sama přebije, ale pokud chcete mít pořád topped up, tak zmáčknete znova tlačítko výběru zbraně a pistole je přebitá. Používal jsem ji po celou dobu hry hlavně na dálku, protože je relativně přesná a nenašel jsem komplementárně druhou k ní, protože ve hře je možné dual wield těchto vzor 52. Bohužel nenašel jsem, takže to musí být součástí secretu, nebo jsem byl opravdu křivej a tý druhý jsem si nevšiml. Takže jo. Pistole bude použitelná po celou dobu a má svoje specifické náboje, nezdílí to s žádnou jinou zbraní. Pak tu máme sovětskou brokovnici, možná nějaký TOS, možná nějaký Baikal, což bude váš dělník po celou hru, jako v to boomer shooterech bývá. Ta brokovnice má bohužel slabý zvuk, ale dokáže spousta nepřátel point blank, to znamená in the face, do obličeje zabít instantně, zejména základní vojáky, který potřebujete a samozřejmě útočné Dogos, který umí zatraceně dobře skákat. Takže je to asi nejlepší volba v celé hře používat tuhle brokovnici. Dále najdete pumpičku samopal vzor 25, protože má sklopnou pažbu a ne pevnou dřeviny, takže to není 23 nebo 13, jak někteří říkají. A máte na něm zase 31 nábojů a přebíjet se smí stejným stylem jako u českýho Tokareva, vzor 52. Taktéž tato zbraň má vůbec nejhorší zvuk ze všech zbraní ve hře. I ta pistole by se dala pochopit, že je prostě pathetic, tak dělá jenom
ale ta pumpička, to je prostě horor, ta potřebuje pořádnej ten pichlavý zvuk, co skutečná pumpička v reálu má. Můžete mít až 200 raní v 31 raném zásobníku, takže si tady hrajeme jakoby na komoru. Ale nábojů jsem do toho nikdy neměl dost, abych to pořádně využíval. Nepočítám Horde Mode, kde se náboje spawnují konstantně. Vojáci, co používají tuhle pumpičku, jsou ty borci s teleportérama, takže těch je ve hře taky málo. Můžete spočítat fakt na prstech jedný zmrzačený ruky, kolikrát se setkáte s nepřítelem, co pumpičku používá. Takže na to, že je relativně praktický a má dobrý damage output, ho budete používat málo. Pak je tady hand cannon v Česku, tarasnice. Ano, urvaná tarasnice, pravděpodobně vzor 21, je raketomet hrotu. Nábojů je do ní překvapivě dost, ale já ho používal zejména proti hordám nepřátel, protože jsem pro něj neviděl nějak extra velký využití pro spousta CQBčka, co ve hře je. Hraje se tady hodně na krátkou vzdálenost, jsou tady katakomby, mauzolea, pořád nějaký kanály, interiéry, takže ta tarasnice se bude využívat zejména pro sestřelování emíček samozřejmě a ničení větších klastů nepřátel a větších nepřátel jako takových, protože ve hře jsou bossové. Ale velmi praktická záležitost. Dále tady máte ruční granát, který používáte v podstatě pořád, aniž byste ho vybírali z inventáře. Můžete ho používat k otevírání secretů na prasklejch zdí, ale já ho prostě používal na házení opět do klastru nepřátel, jakož můžete spamovat grenade throw tlačítko, který je základně na pravý tlačítko myši. Doporučuji dát pryč, když jste zvyklí pravým tlačítkem jako třeba v dasku zoomovat, dejte si to na Gčko jako já, abyste se neodboukli tím. Granáty používají Quake 1 fyziku, takže skáčou jak retardi nezávisle na povrchu, takže dejte na to bacha. A hlavně jeden z nepřátel, který je prax prostou kopií Ogra z Quake 1, má samozřejmě granátomet a bude vám dělat z toho stejného peška. Pak tady je husická hákovnice, to je zbraň, která tady nemá žádný právo být, ale je tady ve jménu československých memes, co československých, před československých memes a je to v podstatě single target zbraň. Strašně málo nábojů do ní, až od 5. levelu dostupná a v podstatě se hodí jenom na bose a větší cíle. Nemá cenu vůbec do toho to používat proti jednotlivým vojákům, protože to nemá žádný výbušný efekt, nemá to hromadnou střelu, je to fakt jenom gule, co to vystřelí, je to černoprachovka, takže co k tomu říct. Ale jo, jestli jste někdy chtěli hru First Person akci, která má husickou hákovnici jako zbraň, je zde. Pak je tady pozemní mina, kterou jsem využil několikrát proti boss fightům, protože bossové jak cirkulují po arenách, tak často můžou na tu minu šlápnout, ale zároveň k otevírání secretu, když jsem zrovna neměl granát. Položíte minu na zem, střelíte do ní třeba pistolí a otevřete si secret. Jinak samozřejmě spousta nepřátel vás pronásleduje, takže ta mina je použitelnější než jako v běžných hrách, kdy jsou ty miny a už nikdy jsem je do inventáře nijak nezasazoval. Takže jo, ve hře je mina. Moc se nepoužívá, ale je tam. Pak se dostáváme do světa Quakeu, taktéž velmi špatně ozvučený bleskový gun, lightning gun, který spolu jako BFGčko této hry, metačkulových blesků, mají hodně zajímavou reloadovací mechaniku. Často ve hře přejdete ke velkým transformátorovým skříním, který když otevřete, tak vám dají ránu, dají vám damage a myslíte, to jsem blesk, proč jsem to otevřel. Ne. Tohle je jediný způsob, jak nabíjet tyhle dvě poslední zbraně. Lightning gun a vrhačkulových blesků. V podstatě máte to jako plasma gun a BFG v Doomu. Vy si musíte dát ráno, obětovat svoje HPčka, abyste v těch nejlepších zbraních, co ve hře jsou a že jsou demolující, měli nějaký charge. Tomuhle tomu tleskám, tato mechanika se mi líbí, obětovat vlastně svoje HPčka a svůj armor, aby vám fungovaly ty nejlepší zbraně ve hře. To se mi líbí a doufám, že se s tím ještě nějak bude dát pohrát, ale jako, aby se občas ve hře válela baterie, bych taky jako nějak neměl v nelásce, protože přece jenom ty zbraně potřebují trošku větší využití. Ať hráč, který tuhle mechaniku neobjevil, hra vám to nijak neřekne, tak má peška a střílel z těchto zbraní jenom když je prvně sebral. A pokud vím, ten metačkulových blesků, což je BFG téhle hry, tak je dostupný jenom samozřejmě v Endless modu a v secretech základní hry, protože normálně jako pickup jsem ho nenašel. Což to sami platí pro Lightning Gun mimochodem. Takže jak mít dvě zbraně jako secret, to je docela úf. Nebo jsem si jich zase opět blbě všimnul. Každopádně, to je celý zbraňový roster. Každá má svoji funkci, fungují výborně, je to dobrá selekce. Pořád říkám, v druhé epizodě, až půjdeme do lesu, doporučuji kosu s bajonetem, protože žádná zbraň tady bohužel nemá altfire, což bych řekl, že trošičku ubírá na zážitku ze střelby. Už tak ubraného zážitku kvůli slabým zvukům, jako ten lightning gun, když ho srovnáte s quakerským, kde to vyloženě hřmí. Tak jediný dobrý zvuk tady opravdu má metačkulých blesků, který prostě přehraje zvuk, doslova hromobití a zabije všechno, co tím zasáhnete. Takže doufám, že se nám to trošičku do příští epizody vylepší a ty zvuky by opravdu chtěli aspoň mít možnost namodovat, jenomže když si otevřete složku hrotu, tak tam je opravdu jenom PK3 soubor, ahoj, já jsem Quake Engine a jdeme do pryč. Takže jo, zbraně v hrotu, každá má svůj účel, jsou dobře vybalancovaný,
palec nahoru. To se Spiti Hněvovi určitě povedlo. No a teď se pojďme bavit o těch, do kterých olovo pumpujeme. Nepřátelé, každá boomer shooter musí mít specifický a charakteristický nepřátelé. Já jsem rád, že můžu říct, že Hrot má tunu specifických a charakteristických nepřátel. Bohužel zase spousta referencí tady na západě i na dálný východy půjde úplně mimo, ale pojďme se o nich pobavit. Úplně ty první, který potkáte, jsou smaskoušové. To jsou borci, kteří mají tu plynovou masku a pušku, která nevypadá jako 58, ale jako kalach, takže říkám, pravděpodobná přátelská výpomoc. Jsou to ty nejzákladnější borci, máte z nich náboje do pistole a zabijete v podstatě čímkoliv. Pak jsou tady ale horší borci, v těch Atom Bordelem, to jsou likvidátoři. Ty mají tyto zbrokovnice nebo bajkaly, těžko říct, který to jsou, a vydrží za straně moc, řekl bych až zbytečně hodně na to, že jsou to prostě jenom blbečci v Atom Bordelu, takže bacha na ně, bývají ve velkých počtech, podobně jako maskoušové, a je čas se jich bát. Hra taktéž obsahuje obyčejné krysy, které vám budou jenom jako lehce překážet. A jsou problém, když na vás jde jedna, dvě na jednou, protože musíte se sklonit a mlátíte třeba srpem a srpem riskujete, že vás stihnou dňobnout. Pak jsou tady SUPčka, což jsou samozřejmě samostatní útoční psy. A psy v Dusku jsou sakra brutálnější než psy v jiných FPSkách. Dokážou lítat jako Batman a zaútočit na vás. Takže kdybyste někdy chtěli vlastnit československého ovčáka, oni vás vyvlastní v této hře. Pak je tady samozřejmě můj oblíbenec, klon kvejkarskýho ogra, Kejdovec. Tenhle borec má policejní obušek a granátomet a balistickou vestu, takže vydrží hodně ran brokovnicí. Nejlepší rána je samozřejmě vzít mnou nezmíněný, mimochodem, schválně, super shotgun, který ve hře je, proč jsem ho nezmínil ve zbraních, nevím. Tak ten ho zabije instantně, protože super shotgun oproti obyčejnému shotgunu, proč jsem ho nezmínil doteďka, nevím, protože zní blbě v téhle hře a má hroznou reloadovací animaci. Tak Kejdovec je one shot na obě hlavně, což jinak ani střílet nejde u super shotgunu. Pak tady jsou horníci, což je sebevražedný nepřítel, který nad sebou tahá explozivní sud, pryč od nich utečte. Confidant, což je strážní věžička, který jsou otravný, ale jsou jenom párkrát ve hře. Pak jsou tady zmutované rybičky, které se jmenují Bečva. Ano, jediný podvodní nepřítel, který tady je a je agresivní a chce vás zabít, jsou Bečvy. Referenci nechám všechny, aby pochopili. Pak jsou tady Pedros, ano, žvíkačky Pedro, který jsou v podstatě jako mutanti z hororu The Thing, který musíte velmi prakticky zabít, protože můžete přehodit na záda a oni se zvednou a půjdou po vás zase, jsou to strašný hajzle, bacha na ně. Pak jsou tady pavouci, ano, je to tak, pavouci. A pak jim můžeme říkat i sekáč, protože jsou to pavouci sekáči, nejsou to tradiční pavouči, ale ty dlouhonoháči, takže sekáči. Mají fakt minimální zdraví, ale dokážou vás totálně skopat. Pak je tady hlava Lenina, Lost Soul Hrotu. Tenhle ten nepřítel je strašně trapnej. Zasáhnul mě snad dvakrát, třikrát za celý můj gameplay, protože je pomalej. Telegrafuje svůj útok otevření hubou a vystřelí trojici projektilů, který rozjetvujou do prostředí. Chabý, slabý, nezajímavý, ale hej, máme Lost Soul v Hrotu. A pak je tady samozřejmě Šemík. Ano, Šemík je ten kůň s plynovou maskou. Prvoválečnou plynovou maskou. Ten je velmi nebezpečný. Utek z Warhammeru 40k od Death Corps of Krich nebo od Steel Divisionu Armagedonu a snaží se vás doslova udupat a dokáže opět jako ty psy, jak Batman lítat prostředím. Bacha na Šemíka, Šemík je hajzl. Pak je tady ten borec, který jako s maskou, tenhle je s kapucí a to je ten borec, co má pumpičku, i když v obrázek je Kalach 47, evidentně není to kosa, ale padají z nich náboje do samopalu. Průser je, že tyhle ty borci v té zašedlý kapuci umějí teleportovat se. Což je docela hnusný, nothing personal kid. Pak jako nepřítel, tajný nepřítel v jednom levelu je, já to nebudu spoilovat, ale říkáme mu Béďa. No a pak tady jsou už bossové, kde vám nebudu spoilovat těch několik bossů, co v jedné epizodě je, a hlavně ne finálního, protože je super fun, ale jeden boss mě dostal. Bunker. No a to je všechno, co bych vám o Hrotu pověděl, teda alespoň o jeho první epizodě a jsem fakt zvědavej, co se bude dít dále. Užil jsem si to, reference jsem si ušil, nasmál jsem se, trošku jsem si zanadával při některých sekvencích, kdy hra není úplně nejvíc fair, kdy se začnou teleportovat nepřátelé k vám už vyčištěným sektorům a vy musíte tragicky pobíhat kolem dokola. No má to svoje mouchy, Spiti Hněv, ale nějakou tu vývojářskou zkušenost určitě má a vezme všechny tenhle ten intel a určitě podle toho připraví následující epizodu. Čau všudy, světově velmi oblíbená záležitost na Československu, na území bývalého Československa, určitě taktéž populární
A já přeju jenom všechno nejlepší do další tvorby, protože tohle, to myslím, mezi Boomer Shootery má svoje místo a jsem zvědavý, co dále to bude. Modovatelnost by se nám hodila, vlastní levely, kdybychom si mohli tvořit, předělat některé textury, předělat hlavně některé zvuky, aby to znělo trošičku víc crunchy, trošku víc impactu, trošku víc basu. Já vím, že si na tom asi nehrajeme, ale fakt bych to uvítal, protože to snižovalo můj požitek z té hry po tom, co jsem prošel Dusk, který prostě měl svoje basy, měl svoje zvuky a měl svůj soundtrack. Což samozřejmě pravděpodobně s Pitínem nebude chtít, protože Hrot má mít trošku hororovou atmosféru, což Dusk má taky. Dusk je, že jo, lovecraftianský horor a Hrot je socialistický horor, který si spousta lidí, co sleduje tuhle video, tak též prošla, takže já tomu naprosto rozumím, že to chce mít ten pulzující až černobylský soundtrack, proti tomu nic nemám a myslím, že i fandové Stalkera si tohle rádi zahrajou, protože hodně hnědý a hodně socialismu a starý ruský, no vlastně ruský zbraně, většina zbraní, vlastně všechny zbraně jsou tady český, co se týče užívání v rukou hráče, já. Kromě té brokovnice, která je tos nebo bajka, ale bez tak se sem importovali. A to už je asi opravdu všechno, co vám k tomhle z tomu Reduxu řeknu. Řekněme, že Hrot je velmi zajímavá věc a kdo s tím nesouhlasí, bude patřičně potrestán. Předložen straně, která ho rozsoudí. Hrot, přátelé, epizoda 1, je dost dobrý boomshooter. Uvidíme, kam se to potáhne dál.